Podívej se, jak probíhal víkendový workshop s nejlepšími skokany a kouči v USA. První den proběhla prohlídka skladu se švihadly a koupačka ve vaně plných korálků. Po exkurzi následovala kvalifikace na soutěž o $5,000, u které už jsme si říkali what the hell? A pak jsme hrali zábavné hry, jako třeba Double Under s co nejkratším švihadlem. Druhý den byla jízda. Měli jsme tu čest švihat 4 hodiny s nejlepšími v oboru. Takzvaný Godfather, skákání Mike, s kterým jsme projeli základy Toadu a Legoveru. S Nickem, jedním z nejsilnějších skokanů, jsme projeli Double Dutch. S jeho ženou Kaylee jsme se učili Wheel. S celosvětově známou Lauren jsme štelovali její footworky. A s mistrem kreativity Devinem, který nás obohatil novými triky. Poté následovala bitva o $5,000. Byla to show, u které jsme přestávali dýchat. Však posuď se. Poslední den proběhl freestyle, u kterého jsem se zešvihal jak pes. A taky jsme si zaskákali komba s těmihle blázny. Byl to famózní víkend a odvážíme si cenné zkušenosti, které budeme předávat dál.